Thank you.
vysokému vítězství. Byl to ideální zápas vašeho pohledu, nebo jak jste to viděl? No tak hlavně nebylo to ideální před zápasem, kdy nám zase přibyli další zranění hráči, takže my jsme šli jenom z 11 útočníky a víceméně nebyla tam jediná, kromě těch mladých, nebyla jediná vlastně lajna, která byla kompletní. Ale vycházelo to se stefení z divní práce, no to podle toho skore tak nevypadá, ale tam se to lámalo v té druhé třetině, když jsme ubránili dvě oslabení, byli jsme i přes ten tlak soupeře, jsme byli silní v těch osobních soubojích, no a pak jsme konečně nasazili ty goly, které nás v poslední době trápí, ta koncovka, takže se to dneska povedlo tady z tohohle pohledu taky. Zeptám se teda, jinak jste teda nejlepší výkon sezóně? Těžko hodnotit, je to, jak říkám, Paradoxně jsme ráno předělávali přesilovky díky tomu zranění, které se tam objevilo, Lukáši Kučery další, měnili jsme liney, ale je pravda, že byla, já jsem věřil, že to bude otázka času, kdy to přeneseme z tréninku do utkání, ale pořád říkám, ono je to o té naší bojovnosti a opravdu práci na defenzivní straně ve všech částech hřiště a pak já věřím, že ty goly budou přicházet. Co tento postavek znamená pro odvet na Slovensku? To znamená to, že tam hrajeme ještě jeden zápas, ale my se nedíváme na, já vím, že to zní jako kliše, ale prostě je to pro nás další utkání z mnoha, je to konfrontace mezi dvěma vyspělými státy, takže jdeme zase reprezentovat Českou republiku bez ohledu na to, jak to skoro dneska vypadá.